Přestože je zima v plném proudu, ludgeřovičtí dobrovolní hasiči nezahálejí. Pavlína Maráčková a Jiří Sedláček, amatérští cyklisti, pilně trénují. V loňském roce totiž byli úspěšní na mistrovství světa hasičů v cyklistice ve švýcarském Saint-Croix. A tak by letos chtěli na svůj úspěch navázat. Jiří Sedláček v kategorii Masters 1 obsadil krásné první místo. Konkurence je vždy silná, protože těchto závodů se nezúčastní nikdo, kdo by nebyl opravdu připravený. A mezi hasiči je spousta závodníků, kteří se celoročně věnují cyklistice. Mezi ženami se neztratila ani Pavlína Maráčková, která se cyklistice věnuje 13 let, a to přesto, že ještě před odjezdem bojovala s nemocí a musela úplně vypustit trénink. Já jsem tam vlastně odjížděla po antibiotikách, po nemoci, kdy jsem vlastně 14 dnů předtím ležela v horečkách se zánětem průdušek, takže doopravdy to třetí místo bylo těžce vybojované. Oba cyklisté nezahálejí ani v zimě, a to přesto, že to s fičícím větrem za zády a ledem pod koly není žádný met. Sezóna jim trvá prakticky celý rok, její přerušení je jen na krátký čas, a tak je můžete klidně při tréninku potkat i v únoru. Nám teprve končí teďka sezóna ještě cyklokrosu, na kolech jsme byli teď na cyklokrosových kolech, no a v nové sezóně český pohár, slovenský pohár, také do Polska jezdíme, to znamená na horských kolech, něco málo ze silniční cyklistiky a na závěr sezóny zase cyklokros. Mistrovství světa hasičů v cyklistice se plánuje opět na léto, a tak budeme oběma závodníkům držet palce.